Čau, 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 tady Success a vítám vás u dalšího videa ze hry Alan Wake. V minulém díle jsme skončili tady u těch dveří a takhle jsem střílel tam někam do vzduchu. Pokud jste ten díl neviděli, tak určitě se podívejte, budete někde odkaz na obrazovce. A my teda už můžeme se hnedka vydat dál, otevřeme dvířka. Já jsem tady už chviličku stál a sežil se ve mně takový kroky, nebo dusot. A, no jasný. A je to tady, je to tady. Pojďte ke mně, ne. Nech to ke mně, ou. To bylo hezký, ou. Fuck, sorry, večka se dobře to taky. No. Tak, ještě jeden, pojď. No. Au, tak to jsme si, ale to jsme si krásně podali. Krásně jsem si vás podal, hoši. Nebudeme zdržovat, jo, tady jsou ty výbušně, to jsem vlastně mohl použít. To mi nepadlo. Jo, super. Tady furt slyším nějaký... Jak si chod, že tu někdo chodí. Tak jdeme na auto, teď se svítím do obliče. Teď já nevím, jestli to jsou moje kroky. Nebo jestli to někdo je. Ale doufám, že to bylo moje kroky. Tady vidíme hnedka tu termosku, tak ji hnedka vezmeme. A kam máme jít? Tamhle. Hou, šipka. Follow. Tady prostě furt jsou nějaký... Se bojím. Tak, teď někam nevede, já se ještě přečteme rukopis. Co to máme, že by to bylo... Ne. Že by to bylo tamhle. Mr. Randolph Lightrose. Some of the taken retained echoes of their former selves. These were just the nerve twitches of the. Některé věci trošku zapomněl. Tak teď už vidím, jak se jdeme dolů a hned na nás skočí. Ne? Ach, ne, já jsem čekal, že už bude mrtvý dávno. Že budu tady běhat. Tak kam to vede, nikam to nevede. A! Takhle, tak temná síla nás zachránila a opatrně položila strom. To jsem teda nečekal. Už jsem myslel, že nám ho zastaví a hodí ho spíš po nás. A tak OK. Tak vezmeme si náboje. Vezmeme si baterky. Nebo si přebije ten revolver. To nejde, jo, jde to otevřít. A použijeme to. Ano, vypili jsme bránu. Musíme ho ještě vyskočit oknem. Nejde. Au. Takže nás to něco nezabije. Uu, strom. Takže. There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Tak to je super. Hej, temná síla. Temná síla. Temná síla. Strom. Všechno má síla. Sakra. Pojď ještě trošku. No, dobrý. A je tam další. Ačkej, já si chci jenom, jak se předěl takhle. Dobrý. Ne, já chci ale, já chci granáty a k tomu, tak. Ukážu na to, na to, na to. Tak, ještě někde nějaká temná síla. Co by nás mohla ohrožovat? Ne, se to zdálo. Hej, tamhle jsou temní lidi. Tak, pojďte no. Tamhle,
Auč. Foj. Ten revolver je dost špatný. Bože můj. Přestal jsem se v zombie apokalypse, vy jste furt nabíjeli. Ty blbý náboje do toho revolveru. Zatáhnu pušku. Je to jenom dvouhlavňovka? A sakra, a sakra. Sakra. No pojď. Ej, přebíj. Oh, furt fajn. A ještě raz. Yes. No. Ale. Ne, počkej. Uf, Alane, ty teda, takhle po dlouhý době a hnedka mě takhle naháníš hrůzu, jo. Tak, či si schováme, nebo ne, necháme si pušku. Já se bojím, já tam nechci. Ne! Slaš, nemám rád, já jsem zapomněl. Jo, shiftem jsem skakuje. Mám se zpátky normální revolver. Taká mlha. Tak. Je tady něco, leží tu něco. Bliká nám tu rukopis na kameni. Tak, zase se ho přečteme. I stare through the bars of the jail cell. Barry nám něco říká. Dobrý, tak jdeme dál. Ale to je rána. Záchytný bod, OK. Spadnul barel. Kutálí se dolů. Tak proto je pojem nahoru. Nebo dolů. No, chce po nás, jsme šli dolů. Ale my pojeme nahoru. Ano. Pojeme nahoru, protože tamhle je termoska, ano. Ano, jdeme si pro to. Ne! To prčic. Ještě jednou. No zase přijel parku. Ne! Ne! To prčic! Co to je tohle? Tohle je challenge teda. Je teda pánové vyvářit pěkně jako dáváte. Ale ne. Hop. Tak, ještě kousek. Ještě. Hop. Ne. Už jsem to skoro byl. Dobrý, ještě jednou. Ještě jednou. No, můžeš utíkat klidně. Tam se dřív. Vidíš, skáčeš hrozně daleko. Koukej. Když tě nezastavu, tak... Ne, ale... Sakra, teď už tam byl jednou. Ale, what the? Já jdu rovně a ty jsi zahnul? Ty prostě nechceš sebrat ten mozku. Ale my sebereme. Tohle ten mozka měl by aspoň za achievement. Ty. O můj bože. Když skáčeš do LEGO a když skočíš, tak pak skočíš před sebe. To je jako vážně.
Jste mi mohli sebrat tady odtaď. Yes! Yes! Wow, victory! Tantara! Tak. Zkusím je neumřít. Jo. Už jsem se lek, že zpátky bys to dal bez problémů. Hochu, hochu, hochu. Tak, co máme tady? Máme tu něco? Důl. To se mohli jít do dolu. Oheň. Tak to otevři. OK. Nějaký granáty. Ježiš! Oši. Zařvi si. Ještě jednou si můžu zařvat, pojď, zařvi si. Yes! To si už nevydržel tohle, co? Tak, já jsem věděl, že když vyjdu ven, takže nějakhle budou číhat. A já jsem se nedal. Tak, tam budeme zasvětlen, no jasný. Tak, co tu máme? Doufám, že to bude dobré. Koukáme se dobře, yes. Checkpoint, na, náboje. Revolver, a jdeme na to. Oh, tady jsou další náboje. To jsou náboje do vrtovnice, ano. A baterky. Tak, teď dáme challenge, pozor. No jo, přesně dá. Přecházíme most, což je dost nebezpečný. Zapomněme světlínko. Hustý, co to je? Že bychom si vzali... Oh. Tak šup, to držím té půl hodiny. Hezký, a to bude, to je hustá brokovnice. Ty jo. To už není žádná dvouhlavňová drapná brokovnická. Teď já nevím, můžeme jít asi doleva. Tak. Jako, dobrá práce, ale... Tak mám doleva, no, samozřejmě tady byl nějaký... Pojď ještě ty! No vidíte, už na vás svítí reflektor, jak se vám blbě do mě mlátí, co? Když dostal nějakýho aima, jsem to takhle dlouho nehrál. Pane, ježiši! Ho, ho, ho! To jste nečekali! Tak, ská brokovnice. Yes! Do baráčku, ano. V baráčku je termoska, no jasný. Co to je? Náboje do světlice! A už je to někde slyšet tady se. Ježiši! Ne, to nebylo úplně. A tak nevadí, to je trošku překvapilo naši. Takže ráno by si přežil s tím.
Ježi, tak vezmu zase revolver, protože mi dochází náboje. Ano, tady jsou. Tak, měli jsme radši vypadnout, tady tam jsou další. Ježiši Maria. Oh yeah, tak to byl přímo efektní. Hezky, před jednou ranou. To se nepovedlo. Co tu máme teď? Hohoho! To bylo hezké na jeden granát a na kolik jsem dal dvě rány. Tak. Co vám, že tam tady, tady byly vlastně dvě možnosti kvůli to obejít. A já jsem to obešel tou levou. Tak a ty máme záchytný bod, předpokládám. A teď je checkpoint. Máme už to zhruba k 17 minutám. Oh my god. Vy máte takový malý ochutnávku, na příště. Já jsem, že úplně nahoru, jo. Na vyhlídku se podívám až v příštím díle. Takže se mějte zatím moc hezky. Koukněte se i na další naše videa a pokud byste chtěli vědět jakýkoliv informace nebo novinky o našem channelu, tak se samozřejmě podívejte na Facebook, kde najdete úplně všechno. Takže se zatím mějte hezky a čau. Sort this all out, all right? We can sort this out. I'll tell you what we need to sort out. We can't let one person fuck this up for everyone else.